Nový komediálny seriál našej televízie s názvom Bola raz jedna škola bude aj o tom, ako my dospeláci nerozumieme deťom a už vôbec nie ich škole. Do zákulisia nakrúcania nás obral režisér osobne. Kamera B. 2, 8, 1, poprvé. Originál seriálu prichádza zo zahraničia, ale samozrejme sa adaptoval na podmienky u nás. Je tak chutný. Dobre, že sme tretiačky. Budeme tu s ním to. Chystáme takú holandskú licenci. Je to seriál, ktorý sa v originále jmenuje Les Mother. A je lokalizovaný pro Slovenskú republiku. Je to tady slovenští kolegové scenáristi veľmi zdatne. Je to také Britkom, ktorý tam v tom Holandsku má obrovský úspiech. A dokonca už točí druhú řadu a chystají další. Názov je úplne rozprávkový. Bola raz jedna škola. Dá sa v skratke povedať, o čom je? Je to seriál, ktorý mluví o tom, jak my dospělí nerozumíme úplne dětem a jejich škole. A jaký my sme vlastne ty veľký deti a ty deti sú daleko chytřejší než my. To, že sa bude na čo pozerať, je jasné aj podľa plejády úžasných slovenských hercov, ktorí tam účinkujú. Didi Mórová, Vica Kerekeš, Mirka Partlová, Adi Hajdu, Marek Majeský, Helena Krajčijová či Anka Šišková. Podařilo sa nám dát dohromady kolegy herce, kteří podľa mňa patří ten úplne top, co se týká jako komediální branže, ale to samozřejmě i herecký. No a zabudnout samozřejmě nemůžeme ani na skvělých dětských herců. Dali jsme casting z 600 dětí a máme tady 8 dětí do 9 let, kteří jsou tak dobrý, že vlastně když jsme ukázali, co všechno umějí, tak jim byly dopsané scény. Takže my máme vlastně pro ně, protože to jsou schopní hrát jako sami. To nepotřebují k tomuto dospělého člověka, vytvoří komediální scénu. Takže oni nám vlastně v rámci toho našeho seriálu vytváří to zrcadlo těch dospělých. Erika Barkolová, televízia Joj.